Čau šulení, vítá vás Vyžírka u dalšího talku. Tentokrát bych se vás chtěl pozvat na CraftCon, Minecraft a YouTube festival 28. až 36. roku 2013, který se uskuteční v Chotěboři, to je město, a já tam budu, Maggie tam sice nebude, ale mě, Vyžírku, tam určitě budete moc vidět. Všechny dva nebo tři dny, od 28. do 30. tam budu, takže je to tedy hnedka po vysvědčení. No a pokud nevíte, jak vypadám, tak to bude jednoduchý. Naleznete mě totiž v bílém triku e-Soniku. Teďka ho možná vidíte, teda doufám, že se mě podaří ho sem do videa dát, takže tady tom triku mě budete moc vidět, no a pokud budete chtít, tak se určitě nebojte a ozvěte se, klidně se s váma vyfotím nebo vám dám podpis, jak budete chtít. Takže CraftCon, Minecraft a YouTube festival 28. až 36. roku 2013 v Chotěboři. Máme tam sraz komunity, takže nás tam bude víc, ale mě určitě poznáte, pokud ne, tak to budete mít blbý, ale určitě mě tam poznáte. Takže ještě jednou 28.6. až 30.6. roku 2013 budu tam všechny dny. Máte příležitost si se mnou pokecat, udělat fotenku a taky si říct třeba o podpis, nebo to je jedno, když budete chtít lízátko, tak vám třeba koupím lízátko. To je úplně jedno, takže já se na vás budu těšit, nezapomeňte dorazit, nezapomeňte se ozvat a určitě dejte vědět, pokud tam budete, tak mě napište do komentů a můžeme se spolu na něčem třeba domluvit. Bez dvojzmyslu. Mějte se fajn, čau!